aspoň zatím. Admirál se snaží vysvětlit mu, že realita války je často hnusná a oni mají štěstí, že jsou proti armádě, která je složená převážně z droidů, ale Skywalker už má nový plán. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. tím se tady pracuje? Myslím tě, jak potřeba nahrát audio na jedno videovo a na kinovi. A mi chvilku, to nezabere dlouho. Tři, dva, jedna. Tak. <kým> tyhle jména, ty vole. Korva, Korvajrský, Korvari, okay. Korvajerský sektor. Obvykle tiché a klidné místo, ale momentálně jim sloumá konflikt. Drojdí letka separatistů se právě dostala do konfliktu s republikovou letkou, která tu byla dojednat spojenectví. Letka klonů by možná i podlehla drojdím stíhačům, nebýt mladého generála Skywalkera, který je jedním z nejlepších pilotů galaxie. Díky němu je tento nečekaný útok separatistů hladce odvrácen a kloni se mohou bezpečně vrátit zpátky na Star Destroyer Resolute. Ano, i těmhle republikovým lodím se říkalo Star Destroyery, ale byly ze třídy Venator a ne Imperial, Executor nebo Super, na který jste normálně zvyklí. Anakin podává hlášení admirálu Jularenovi, který mu objasní, že nalezli nedalekou výrobnu droidů na blízkém měsíci planetu na blízkém měsíci planety Kudo a z ní pravděpodobně Pocházela i tahle letka, se kterou se nečekaně střetli. Když admirál vezme v potaz, kolik tu mají jednotek, nemělo by být složité tuhle továrnu zničit, pokud budou jednat rychle. Další jednotky separatistů jsou totiž vzdálené pouhé dva dny, takže není čas čekat. Zautočíme tedy tvrdě a rychle, pochopí Anakin. Admirál přisvědčí a podá mladému generálovi plán útoku. Skywalker po jeho zběžném pročtení nechápe, jak je možné, že v plánech je uveden tak velký počet obětí. Ale admirál mu okamžitě vysvětlí, že to vypadá, že továrnu řídí místní kudonská populace. Republika předpokládá, že celá továrna byla spuštěna ve spěchu ještě předtím, než byla plně automatizována. Anakin se tomu diví, protože Kudoni si podle posledních jednání ještě nevybrali, na čí straně budou v konfliktu mezi separatisty a republikou stát. Ale admirál ho odbíde s tím, že podle posledních zpráv rozvědky je tahle informace zastaralá a začne dál mluvit o jeho plánu útoku. Anakin ale nechce zabíjet živé bytosti. Aspoň zatím. Admirál se snaží vysvětlit mu, že realita války je často hnusná a oni mají štěstí, že jsou proti armádě, která je složená převážně z droidů. Ale Skywalker už má nový plán. Chtěl by zautočit ze dvou stran a získat tak příležitost k evakuaci civilistů. Admirál namítne, že to je emocionální přístup místo taktického. Kdyby zvolili podobný plán útoku, tak by jejich vlastní vojáci byli v mnohem větším nebezpečí. Lidé zemřou tak jako tak a jejich práce je zařídit, aby to nebylo moc rychlé, rozhodne Jularen. Anakin tedy odchází zklamaný. Přál by si, aby tomuto rozhodnutí nerozuměl, ale bohužel naprosto chápe potřebu chránit jejich vlastní muže. Na druhou stranu, ani on se nemýlí. Uvědomuje si, že vůdcovství ve válce znamená, že člověk musí činit nemožná rozhodnutí, zatímco on by raději jenom létal vesmírem. Obyván si k němu přisedne u večeře a řekne mu, že slyšel o jeho diskuzi s admirálem. Anakin předpokládá, že ho Jularen už nechce na své lodi, ale v tom se plete. Naopak, chtěl s obyvanem mluvit, protože ho zajímalo, jestli má stejný názor jako Anakin. Mr. Jedi ale bohužel názor svého bývalého padavana tak úplně nezdílí. Musí existovat lepší způsob, jak tuhle situaci vyřešit, naštve se Anakin. Přál bych se, aby tu byla jednoduchá odpověď, ale to se ve válce obvykle nestává. Spoustu lidí považuje klony za spotřební zboží a jejich admirál... <kly> a náš admirál k něm má aspoň nějaký respekt a nebylo by dobré mu ho brát, odpoví mu obyvan. Neříkám, že admirál je špatný člověk nebo voják, ale všechno, co jsem se naučil o džedájích jako váš padavan, mi říká, že popravit nevinné lidi je špatné, odporuje Anakin. Ušel si dlouhou cestu. Věř svým pocitům, a síle. Řekne mu obi a odejde. No a tak Anakin poslechne své pocity a odletí ve své stíhačce jen Sartu D2 Dítu proskoumat tuhle drojdí továrnu. tuhle drojdí továr... <tuhle> Ty vole. Proskoumat tuhle drojdí továrnu. Říká si, že je hlavně Jedi a ti zkrátka nemůžou provést genocidu z dálky. Když přilétají k zástavbě, Skywalker nechá Artů zablokovat nepřátelské senzory a bezpečně prolétne skrz město až k továrně. A na Kinovi je divné, jak tiché celé místo je. Samozřejmě, že nepřátelské senzory by je neměly vidět, ale stejně není to ani živáčka. Něco se děje a on je rozhodnutý zjistit, co to je. Opustí loď a vydá se proskoumat továrnu zblízka. Ta je stejně prázdná jako město. Anakin už si začíná myslet, že se jich rozvědka mílila a výroba droidů ještě nezačala. Ale pak najednou díky síle ucítí utrpení. Vyběhne přímo za tímto pocitem a když dorazí na místo, uvidí scénu, kterou zná až moc dobře. Místní populace byla zotročená droidy, aby sloužila v jejich továrně. Anakin si vzpomene na své dětství a je mu jasné, že je všechny musí osvobodit. Skočí dolů přímo mezi droidy a tasí svůj světelný meč. Proseká se první jednotkou droidů jak máslem a pak stojí tváří v tvář vyděšeným otrokům. Kdo jsi? ptají se ho. A Anakin Skywalker, Jedi republiky, řekne jim zatímco je zbavuje pout. Splinovali naší vesnici, zbudili jsme se jako zajatci a řekli nám, že republika se nás pokusila zabít, vypráví jedna žena. Je čas jim pokazit plány, odpoví Anakin. Vezměte si blejstry od zničených droidů, pokud je umíte používat. A bývalí otroci to bez váhání udělají a pustí se do droidů. O chvíli později už Anakin zpátky na rezolut a podává admirálovi hlášení o tom, že to všechno byla separatistická past. Jednoduše napadnutelná továrna, kterou by republika zbombardovala a separatisté by je pak obvinili ze zabití nevinných civilistů. To by určitě přidalo spousty neutrálních světů na jejich stranu, uznává admirál. Všechny ty životy by byly ztraceny jenom proto, aby celá galaxie viděla republiku, jak útočí na neutrální svět. Tragédie, které jsme se vyhnuli jen díky tobě, uznává Obivan. A tak končí tenhle příběh o tom, jak Anakinova zbrklost zařídila, že se republika vyhla separatistické pasti. Upřímně, příběh jako je tenhle je prostě něco, co mi v prekvelech tak nějak chybí. A proč říkám, že mi připadá, že Anakinův přerod v Darth Vadera proběh tak trochu moc rychle. Pero, Dobrý, to si dohraju potom, to už se, to už je stejně jenom fluff. Díky moc, že jste tady, Hlen, to promiň, netuším, co to je. V pořádku, zíle. Eh, eh, Co to je? Sluchátka jsou divný po 16 hodinách. Péro, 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 spám, OK. Kdy bude stream? Fakt to bylo na Algenona. Zajímavé vidět tvorbu videa takhle přímo. To jsem rád. Teda, teď je to skvělé, jak kdykoliv mám scénář na pár řádků, tak čistě na desátý pokus. Jo, tohle to není těžký. Občas jsou ty slova trochu, ty divný slova, občas je jich fakt hodně. <laughs> Vůbec nevím, teď jsem byl pryč. Ale už jsi zpátky, Algernon je zpátky. Já bych dal koulele, Maria koulele. Tu! ve spolek, krutore. Myslel jsem tím, že netuším, co je ten parax. Parax. Dvě věci mi jde na začátku trošku. Jo, no. Jo, ten čas bych dal Pokémony. Abych dal taky spíš Pokémony. Ani nevím, to jsou jaký menší chyby. Blbý je. Ono to furt hraje. Do čeho to hraje? Hraje mi to do sluchátek? Vypadá to tak. Ne. tohle není dobrý. Ale tak já si to stříhám potom, ale jsem rád, že jsem si to mohl aspoň nahrát. Nebo to možná začnu stříhat, to bůh ví kdy. Tohle to si uložím. Ale vyjde to ještě dneska večer, to stihne vyjít do 6, když skončím ten stream včas. co jsem to chtěl uložit jako tady. Vím ti o tom, někdo tě napíše komentář a to zjistí. gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.